Ahoj, já vás vítám u dalšího videa pro geocachingové začátečníky a v tomhle videu se podíváme na listing konkrétní cache a podíváme si, na co si dát pozor. Tak, byli jste v mapě, vybrali jste si cache, na kterou půjdete a klikli jste na ní a zobrazil se vám takovýhle popis cache, takzvaný listing. V tom listingu vidíte jméno cache, název. Vidíte, o jakou cache se jedná, to jsme si probrali v typech cacheích. Tady je takhle šedivě, je to z toho důvodu, že tahle cache je momentálně vypnutá. Je disablovaná, není pravděpodobně na svém místě, takže by byla hloupost na ní chodit. Na to vás upozorní i tenhle ten rámeček tady nahoře, který vám říká, že tato cache je včasně nedostupná. Když bude dostupná, tenhle rámček tam nebude a také, že bude mít tu, tady ta ikona bude mít tu správnou barvu, kterou má mít. Tady dál potom máme, kdo cache založil, můžete napsat autorovi, obtížnost a terén, formou hvězdiček, je tady velikost cache, kolik dostává bodů oblíbenosti, tady jsou souřadnice, v tomhle případě úvodní souřadnice. Tady potom dál si můžete napsat nějaký poznámky k té cache. Kdyby to byla třeba misterka, tak si můžete říct, kam až jste došli, kolik jste toho rozluštili. Jsou to informace čistě jenom pro vás. Tady dál potom je ten jednotlivý listing, ten popis té cache. V tom popisu je většinou napsáno, kde je, co je na té cache zajímavého, proč tam je a taky kdybyste ji měli nebo neměli jít lovit. To znamená, když bude třeba na skále, takže byste tam neměli chodit, když je bouřka, aby do vás neuhodilo, nebo abyste neuklouzli a podobné věci. Je důležitý tenhle ten popis sledovat, protože nejenom, že vám říká, kde je, ale taky vás upozorňuje na nebezpečí s odlovem. To znamená, abyste se domů vrátili živí a zdraví. Žádný bod, žádná odlovená cache nestojí za zničen zdraví, takže vřele doporučuji sledovat tyhle informace a rozhodně na ně dát pozor a řídit se jima. To, co owner neboli vlastní cache píše tady v tom popisu, tak tím se rozhodně do detailů řídit. Tady dál potom jsou trasové body cache, to znamená třeba parkoviště, kde byste měli zastavit, abyste nejeli až přímo do lesa, když se do toho lesa nesmí, ale abyste skutečně dodrželi pravidla a zastavili tam, kde ten vlastní cache říká, že máte zastavit, kde to parkoviště je. Pak tam můžete najít třeba odkazy na vyhlídku, která je zajímavá při odlovu a podobně. A tady dál potom vlastní logy těch jednotlivých kačerů. Tak já vyskroluji takhle nahoru a podívám se do prvního menu. Tady ten krátký kód je hodně zajímavý, protože přesto můžete sdílet přímo tu cache. Kdyby vám nešel třeba vyluštět nějaký puzzle u misterky, tak sdílíte tenhle kód ostatním kačerům, když potřebujete poradit a podobně. Nemusíte potom zadávat ten kód z prohlížeče, ale zadáváte tady ten krátký kód. Tak, tady se můžete podívat na galerii, sledování cache, můžete si ji přidat do seznamu, to jsme už říkali už v minulých videích, že se na to v budoucnu podíváme, můžete si ji dát ignorovat a já, protože jsem vlastníkem téhle cache, tak tady ještě vidím, že ji můžu upravit, nahrát obrázky, můžu ji archivovat nebo zpřístupnit. Tahle cache je momentálně nepřístupná, je v údržbě, tu schránku mám doma a v budoucnu se tam bude vracet. A já, když ji opravím a vrátím ji na své místo, tak ji tady jdem zpřístupnit. To, že ta cache je nepřístupná, mi říká tady ten šedivý znak. V mapě je taky šedivá. Veškerý cache, které jsou momentálně v údržbě, jsou zašedlý, tak jako tahle. A ještě mi na to upozorňuje tady ten obdélníček nahoře, který mi říká, že tato cache je dočasně nedostupná. Tak. Atributy cache, ty jsou hodně důležitý. Na ty se soustředíme v další části videa. Pak je ten inventář, to znamená, co všechno je v cache obsažený. Pokud jsou tam trackovatelné předměty, TBčka, geocoiny, tak tady uvidíte jejich seznam. A pak jsou tady ještě bookmarky a moje záložky a na to se podíváme v budoucnu. Takže to je pro tuhle chvíli všechno. A teď se překlikneme na tu druhou část videa a tam si ukážeme, proč je důležitý
věnovat pozornost některým částem toho listingu, a to zejména, a já se teď pokusím zvýraznit, a to zejména obtížnosti a terénu a atributů. Tohle jsou dvě důležité části, kterým je potřeba věnovat pozornost, a na ty se podíváme v dalším videu. Takže díky, že jste to sledovali, a jukněte se na další video a tam se podíváme, proč věnovat pozornost těmhletěm dvěma věcem. Ahoj, já vás vítám u druhé části videa a tady si ukážeme to, co běžně v tom listingu nevidíte, a to je velikost kešky, obtížnost a terén a atributy na to, co jsem upozorňoval, že je důležitý dávat na to pozor, a ukážeme si to při zakládání keše, protože tady je to hezky graficky znázorněný, takže i vám to dá mnohem víc, než ten obyčejný výklad bez ničeho. Takže velikosti kešky můžou být jiná, může být mikro, tady je to hezky zobrazené na těch obrázcích, malá, normální nebo velká. Je to opravdu hezky znázorněný, takže hned je jasný, co vás na místě čeká nebo může čekat. Dále obtížnost a terén. Obtížnost není terén, pozor, neplíš si to. Obtížnost nám říká, jak obtížné bude cache zaprvé vyluštit, anebo jak obtížné bude cache na daném místě najít. To znamená, jak dobře je schovaná a jak velký problém nám bude dělat jí objevit. Takže jednička, tady je to zobrazený krásně, ta hlava s tím mozkem. Takže jednička bude jednoduchá, objevíte ji snadno. Dvojka, průměrně složitá. Trojka, náročná. Čtyřka, velmi náročná. A pětka, extrémně náročné. Je to super, tady je to moc hezky zobrazen. Takže do budoucna bych je třeba já uvítal, kdyby to takhle hezky bylo zobrazené i v tom listingu. Tady je to hrozně moc fajn. Tak, teď se podíváme na terén. Koukali jsme na obtížnost. Teď se podíváme na terén. Jednička, dostupná pro vozíčkáře. Jakákoliv cache s terénem 1 je přístupná pro vozíčkáře. Na to velký pozor. Pokud cache třeba například v budoucnu budete zakládat a budete ji chtít pro vozíčkáře, musí to být jednička. Dvojka, běžný terén. Trojka, náročný. Čtyřka, vyžaduje velkou fyzickou zdatnost. Pětka, vyžaduje speciální vybavení. Pětka se používá všude tam, kde budete potřebovat se například potápět, cache je pod vodou, nebo budete muset slanit na skále. Pozor na to, všude, kde je terén s pěti hvězdičkami, koukejte na to, nestojí za to přijít domů s jednou nohou a s jednou rukou, prostě dávejte na to pozor, tam, kde je T5 a nejdete tam s vybavením, které k té cache přísluší, tak můžete ublížit sami sobě, na to dávajte velký pozor, žádná cache nestojí za to, abyste domů přišli s nějakým úrazem, nebo se vám nějaký úraz stál. Žádná cache za to nestojí. Na prvním místě je vždycky zdraví. Tak, a teď tady máme ještě atributy, to byla ta další věc, na kterou jsem upozorňoval, že musíme dávat pozor, a ty atributy nám říkají například, že tam je vyhlídka, že je tam přístup se psy, a tak podobně. Tady vhodný pro děti. Rozklikneme to. Když je tam vhodný pro děti, tak je to super, že jo, samozřejmě. Třeba pro rodiče s dětmi. Ale může se taky stát, že tam bude tohle. A to znamená, že to není vhodný pro děti. A na to si dávejte velký pozor, protože i když ta cache bude třeba terén 3, tak se může stát, že v atributech bude mít, že není vhodná pro děti. A vy ty děti se ho budete mít, takže si na to dejte velký pozor. Dbejte hlavně na bezpečnost, protože ta bezpečnost je samozřejmě na prvním místě. Dávajte na sebe pozor. A veškeré tyhle ty věci, které jsme si tady teď ukázali, najdete i v odkazu pod videem, najdete tam odkazy a můžete se na ně podívat. A kdybyste zase měli nějaké otázky na mě, nebo i na ostatní kačery, tak je pod to video napište. A věřím tomu, že nejenom já, ale i ostatní se vám budou snažit odpovědět. Tak díky moc, že jste se koukli a přeji vám šťastný a hlavně bezpečný lov a hezký návrat domů. Díky.